Wellbeing v Brně, to je název dnešního setkání, které pořádá Jednota školských informatiků v rámci týdne pro Wellbeing. Celým večerem vás bude provázet Miriam Sedláčková a František Sedláček. A jsem moc rád, že nám vinárna Bukovský umožnila zde vysílat. Jsem také rád, že strávíte čas s námi a s vámi. Užijte si ho. Tak wellbeing v podstatě, když to řeknu zjednodušeně, je umění být v pohodě, umění udržovat se mentálně v takové kondici, v takovém stavu, abych byl schopen reagovat na svoje okolí, abych byl schopen toho okolí přijímat pozitivně, přijímat třeba i nějakou zpětnou vazbu, reagovat na něj. V tom kontextu výuky samozřejmě ten wellbeing je klíčovou součástí, protože on umožňuje přijímat informace. Pokud jsem ve stresu, pokud jsem pod tlakem, pokud se prostě ocitám v nějaké situaci, která ohrožuje ten můj wellbeing, ohrožuje tu pohodu, ohrožuje tu moji nějakou psychickou takovou letovou hladinu, když to tak řeknu, no tak samozřejmě se neučím, nepřijímám nové informace, protože všechno, co potřebuju, je vrátit se zpátky do té hladiny toho wellbeingu. Potřebuju se vrátit zpátky do té pohody a neřeším v ten moment, že na mě někdo mluví, když to přeženu, že se mi někdo snaží něco sdělit. Protože když ztratím ten klid, ztratím ten wellbeing, tak prostě přestanu odpočívat, přichází moje energii a jakákoliv nová informace mě jenom uvrhuje hlouběji do toho stavu, já bych úplně nazval chaosem, ale prostě do té rezignace vůči tomu okolí, do té potřeby navrátit se zpátky na ten svůj výchozí stav toho wellbeingu. Tak, to jsme slyšeli postoj žáka. Jo, já když nejsem v pohodě, tak volně já přestanu vnímat informace a on tam může klidně třeba dělat stojky. Ale my jsme tady vlastně učitelé a jako učitelé bychom si měli definovat vlastně ten základní wellbeingový faktor. Takovým nejpodstatnějším faktorem a bohužel dneska poměrně asi nejčastěji nastolitelným jsou nereálná očekávání. A k těm nereálným očekáváním já bych řadila takovýto základní, co je teď strašně moderní a strašně in. A sice, že všichni žáci musí zažít úspěch vždycky za každou cenu. Protože pokud to řeknu takhle, musí zažít každý žák úspěch za každou cenu, tak v ten moment to nemůžu nikdy naplnit. Ono to není dáno tím, že by ti žáci, že bych na ně nemohla být nachystava, že bych nemohla vědět, že Pepíček raději maluje a Anička raději dělá dřepy nebo obráceně. Ale já nemůžu vědět, jestli Pepíčkovi třeba ráno maminka nedala kakao se škraloupem, nebo jestli prostě Anička, když šla do školy, taky neujel autobus a jestli ten žák je v pohodě. No a pak teda ještě, protože já působím na střední škole, tak pak ještě kolegové se usmívají, protože se setkáváme s typem žáků, kteří prudí tak nějak od přírody. Pro ně je pohodový stav nebýt v pohodě a s tím žákem prostě nepohneme, jo. A nemá smysl doufat, že s ním pohnu. Já se s tím prostě musím smířit. A tady teda vidím takový ten základní kámen úrazu toho pedagogického řemesla, kdy vlastně, když ten žák prudí, protože on to má přirozený a jemu se to líbí a on se tím jako rozhoupe, jo, tak já nemůžu jít do té třídy s tím, že vždycky všichni budou prostě tip-top nadšení z toho, co dělám. A já se s tím dám celý víkend práce, nachystám zvlášť pro tu Pepičku, jo, pro toho Pepička, pro Aničku a tak dál. A oni ti prevíti potom se mnou nemluví. Jo? Já bych na to ještě navázal, ono v podstatě pro část lidí jakoby ta reakce na ten stres, nebo ta reakce i vlastně v rámci toho normálního wellbeingu, prostě je to svoje okolí různě poňoukat, pokoušet. Jo, různě prostě na to okolí dorážet. To se týká hlavně prostě žáků, kteří třeba prochází nějakým těžším obdobím, mají nějaký sami jako problém a to, že najednou jsou v tom kolektivu, tak v nich vzbuzuje touhu prostě těm ostatním ty problémy taky nějakým způsobem zprostředkovat. Jasně, a tady se teď dostáváme k tomu, že vlastně školství je strašně moc stupňů, strašně moc typů škol. V podstatě máme mateřské školy, kde ty malí děti řeknou úplně všechno. Pak mám ten první stupeň, kde ta paní učitelka má těch 20 dětí, který taky řeknou všechno. No a já jsem na té střední škole, kde učím teda 340 dětí. A mám na jedného každého, když jsem si to dneska propočítala,
za ten týden 4,5 minuty. Takže ten mi neřekne vůbec nic. A pokud on není v pohodě, tak já prostě nemám možnost zjišťovat proč nebo jak. Možná, když tam jsem 3 dní, ale rozhodně nemůžu počítat s tím, že ta hodina bude z mé pozice, že já dosáhnu toho, že oni všichni budou v pohodě. Ale my si tady máme povídat hlavně o tom, co já můžu udělat, abych já v té pohodě byla. A aby mě ti žáci jen tak z té pohody prostě nevyhodili. Jak mám postupovat, abych je, tak říkají, nesežrala, i když teda občas mě je jediná možnost jít do té třídy prostě důkladně najezená. No. Ono samozřejmě, ty se hodně soustředíš jako na tu výukovou část, ale ta škola není jenom místo, kde dochází k nějakému tomu procesu učení, nějakému tomu procesu výuky. Ona je příležitostí pro socializaci, je příležitostí pro nějaké setkávání se, nějakou vzájemnou komunikaci. A ta vzájemná komunikace vlastně spočívá jednak z potřeby nějakého pohodového prostředí, ke kterému ti učitelé můžou přispívat různým způsobem. Že jo? Na střední asi nebudeš chtít, já nevím, po učních, aby si vystřihovali motýlky z papíru a lepili je na okna, když je dobře. Záleží asi školu od školy. Ale stejně tak prostě v mateřince asi nebudeme jakoby v rámci toho prostředí očekávat, že ty děti se budou přicházet s nějakýma převratnýma nápadama, jak to zlepšit, se tam líbilo. To jako určitě, jasně, ale já jsem spíš měla na mysli to, že v podstatě já nežiju jenom v té škole, že je úplně stejně jako ty děti a bavili jsme se o tom, že ty děti si může stát něco mimo školu, co je rozhodí. Tak úplně stejně já prostě můžu postupovat mimo tu školu nějakou formou, nebo můžu mimo školu dělat něco, co mě teda uklidní na ten další den. Jo? Určitě, když jako přijdu domů a sednu a začnu hnedka psat domácí úkoly, tak je to prudá stejně, tak ten učitel, když přijde domů a sedne a začne hnedka dělat přípravy a pak začne opravovat sešity a pak s tím skončí teda ve 12, kolegyně němčinářka teď na mě kouká, protože ona to tak samozřejmě dělá. Jo? Tak prostě já v té pohodě taky nebudu. Čili já tam musím najít nějakou činnost, která mě jakoby dokáže přepnout, abych aspoň na chvilku si od toho odpočinula. Je to tak? Je to tak. Strašně málo lidí v podstatě dokáže v tom pracovním tempu mentálně být 24/7. Já třeba jsem dělal závodníka na táborech, vlastně pracuji v kybernetické bezpečnosti. To jsou všechno takové odvětví, kde se čeká, že budeme k dispozici nějakým způsobem pořád. Ale samozřejmě stejně jako ti učitelé potřebují taky někdy vypnout, tak stejně tak i my třeba potřebujeme vypnout, zrelaxovat. A je důležitý v podstatě myslet na, dneska je populární říká psychohygiena, na to, že v podstatě jak ten učitel, tak ten žák v podstatě musí vypnout. Musí vědět, že mají nějakou činnost, která nesouvisí s tou školou, s tím zdrojem. Protože ta škola je zdroj stresu vždycky. Jasně, a teď se poptám, a kolegové tady kejvou, usmívají se. Teď se poptám, říkáš teda, že musím být schopná vypnout, já to tak nějak si balancuju procházkama ze psem, když jsem jezdila na koni, v sedle, jak si těžko budu myslet na písemky, ale co s tím, že mám pořád do sebe mobil a pořád mi na něho může někdo napsat a pořád mi ty žáci něco připomínají a zrovna třeba příští týden se mi podařilo takový jako fopa, kdy mám schůzku se svým bývalým žákem, který se jmenuje Kocourek a mě se ho v zaujetí jinou činností podařilo pozvat do Mňau kafe. Kocourek teda psal, že je to fajn, že tam bude jako doma, ale nejsem si úplně jistá, jestli je to ono. Čili je nějaká možnost, jak tady tohle odbourat, nebo co mám udělat, aby mě ten mobil jako nezaletěl? Ne, že možnost, ale je to naopak zapotřebí. Tohle je to zapotřebí, protože v podstatě, my třeba tomu říkáme jakoby uptime, downtime. Mám tu dobu, kdy jsem k dispozici mentálně pro ty svoje pracovní úlohy, včetně té komunikace a podobně, a pak prostě potřebuju nějakou činnost, u které vím, že odložím ten mobil, odejdu od něj ideálně, prostě potřebuju každý den nějaký čas. Jak moc času to je, to už je individuální. Půl hodinu, někomu stačí půl hodina, někdo potřebuje hodinu, 2, ale hlavně je důležité, aby ten čas byl vyplněný nějakou činností. Nestačí a nepomůže prostě to jenom položit a sedět a koukat z okna. Někteří lidi to zkouší, někteří lidi mají pocit, že na to, abych si udělal vlastně ten klid, tak stačí odložit ten zdroj jakoby těch zpráv nebo těch informací, stačí v podstatě odložit ten zdroj toho stresu, sedět a koukat. Mnohem efektivnější samozřejmě je najít si nějakou jinou činnost, do něčeho se zapojit, něco dělat. Film. Film třeba
zase, to je strašně zajímavé. Někteří lidi zvládnou u filmu relaxovat, mně to třeba nikdy nešlo. Já nejsem schopný se pasivně koukat na film. Nevím proč. Mě strašně připomíná, když jsme s kamarádkou byli v józe a jsme vylezli takový jako odpočatý a vyklidněný a ona říká, no vy se máte, vy tady jucháte, já jsem hodinu a půl přemýšlela, co dám chlapovi na svačinu. Taky to je přesně ten moment, kdy vlastně to vypnutí nejde. Ale já bych tady k tomuhle řekla, že tam strašně chytře to mají zařízený, jako, protože já jsem z vesnice, kde je většina lidí věřících, strašně chytře to má zařízený církev. Prostě oni ví, že 2krát týdně na 2 hodiny musí odložit ten mobil a budou v tom kostele a tam prostě ten mobil nemají a tam jim to nepípne a budou myslet na něco jiného a vlastně ty 2x2 hodiny jako musí relaxovat. Nebo nemusí, jo? Oni jsou na to mentálně nastavení, ale že tam budou relaxovat. Ty se s tím vlastně dostala k jedné praktické pomůcce, která pomůže tomu well-beingu a v tom managementu toho stresu a to jsou rituály. To je prostě nějaká ritualizace, nějaká opakovaná činnost, která prostě znamená teď relaxuju, teď nepracuju. Je dobrý takovou činnost prostě mít a cíleně si ji s tím pěstovat. Prostě jsem-li, když použiju ten tvůj příklad, jsem-li v kostele, tak je jedno, jestli zvoní telefon, jestli prostě se cokoliv děje, jestli, když to přeženu, je jedno, jestli mi zrovna hoří dům. Prostě jsem v kostele poslouchám kázání, zúčastním se prostě té příslušné liturgie a jediný, co řeším, je prostě, co říká pan farář, nebo ten, kdo zrovna, jak se zrovna říká tomu dotyčnému, co vede ten daný obřad. Farář, rabí, imám podle toho. Dobře, takže my staří neznavozy jsme ve značné nevýhodě, bych si držela. Ale nicméně teda sama jsem si vyzkoušela, že cesta není vypnout mobil, protože když jsem si tam dala takovou tu apku, která by ho měla zapnout za 20 minut, tak jsem se v životě nekoukala na mobil tak často, jako když tam ta apka byla, když se to sakra zapne. A tady mám dotaz. Takže barák se hasí až po modlitbě, jo? Když se bude dost modlit, tak nezhoří. To je taková jenom kontrolní otázka. Ale v podstatě jo, protože ten rituálně vlastně slouží k tomu odbourání toho stresu. Ano, pokud to jde, tak já se nestresuju ani tím, co se aktuálně děje. Samozřejmě. Ano, barák se hasí po modlitbě. Protože takhle, já bych to upřesnila, když jsou všichni z vesnice v kostele, tak nikdo nezjistí, že hoří, jo? Protože i hasiči jsou jako v kostele. I hasiči jsou v kostele, ale to jsme hodně daleko od té školy, jo? Prostě od té praxe té školy. No tak u nás je třeba kostela škola jako přesuje se dali svačině, ale... Jo, tady pořád se jako nebavíme o tom, co má dělat ten učitel, protože do kostela úplně tak jako nechodíme. Čili co v podstatě, jedna věc je, že ve škole, pokud je rozumný vedení, tak je dobře postavený rozvrh. Takže ten učitel by neměl učit úplně tahem dlouhou šňůru. A stejně tak ti žáci by neměli mít dlouhou šňůru, neměli by být třeba, já nevím, 4 němčiny po sobě. Protože po 2 hodinách už by tam prostě nemluvili. Jo? Kolegyně němčinářka kývá. No, tady pan kolega letitý zástupce ředitele taky kývá, takže dobrý. Je to tak, ono v podstatě i tady nějakým způsobem střídání činností. Prostě když si to vezmu na ten rozvrh, celá řada škol má nějaký předměty, které jsou prostě tvrdě analytický, jsou to jazyky, matematika, na všeobecných školách jsou to ty nejrůznější nauky, na technických školách je to ještě horší, protože ono to není jenom to různý předměty, ono je to měnit ten typ zátěže. Pokud budu mít prostě strojaře a budou mít za sebou jako technickou dokumentaci, technické kreslení, prostě základy strojírenství 6 hodin během toho dne, tak v té 6. hodině ne, že nebudou vnímat, v té 6. hodině oni přijdou usnout. Takže já bych se vrátila zase k tomu v podstatě jakoby k těm rituálům. Je třeba dobrý po tom příchodu do školy udělat pokaždé to samé. Přijdu do školy tedy jako učitel a každý den si uvařím kafe, každý den se nachystám stejné věci, odbydu si tu výuku, potom teda jdu domů a potom teda co? Tak bych tam měla mít vlastně nějakou jinou činnost než v té škole. Já bych do toho ještě vstupujem ze toho odbydu si tu výuku. Tam je to taky důležité, protože i ta hodina má nějaký rozložení, i ta komunikace vlastně může souviset s tím stress managementem. Přijdu do třídy, ideálně tu třídu pozdravím. Tím si je prostě navedu k tomu, aby se mnou začali komunikovat. Dám jim najevo, že končí to období toho dobíjení baterek a začíná ta práce. I tady tohle, to, že je tam předěl, je v podstatě součástí toho well-beingu. To, že oni
jsou na to připraveni, že oni vnímají, že skončila přestávka a není to o tom zvonku. Ten zvonek jim říká, vraťte se do třídy. Ale teprve to, že přijde ten učitel, pozdraví je, začne na ně mluvit, jim často mentálně řekne a teď začíná výuka. Teď skončila ta doba, kterou bychom měli na to dobíjení baterek a začíná ta doba, kdy prostě zase se po nás bude očekávat, že tu energii vydáváme. Pokud to, ano. Jestli můžu jako do toho vstoupit jako malinko. Já jsem se bavil dneska se svojí maminkou, která má 77 let, učila do 70 let na škole a její sestra učila ve Švédsku na gymnáziu a říkala mi dneska právě, že oni mají úplně jiný systém školství a že tam všechno funguje jako rituál. Že celý švédský školský systém je založený na nějakých zajetých rituálech a neexistuje nějaká volná příprava nebo něco takového, je to prostě přesně nalajnovaný a že to funguje. Ano, já tady nevím, jak je to ve Švédsku, ale třeba co mám kamarádku z Finska, tak říkala, že to je přesně to samé. Oni prostě jedou, ale je fakt, že třeba to severské školství a to na to tam asi víš víc ty, prostě oni jsou v té škole furt svým způsobem. Pro ně je to způsob života. No, já bych to řekla ještě jinak. U nás se hodně vytrácí třeba to, že já když přijdu do hodiny, tak trvám na tom, že děcka prostě pozdraví. Stoupnou si a pozdraví, jednak se sklidní, schovají svačinky, přestanou si dobíjet baterky, tedy na mobilech, že jo? Ale prostě pro ně je to ten předěl, který oni potřebují a je to zhruba ty půl minuty, kterou oni potřebují na to, aby se naladili. V tom Finsku to vypadá trošku jinak. Oni tam nemají takovýhle pozdravy a takový, ale co jim od kolegů, kteří tam byli na stáži, tak tam ty děcka z té školy téměř neodchází, protože dopoledne mají výuku v nějakých celcích podle rozvrhu nebo podle rozpisu, ale odpoledne s těma samýma učitelema prostě si můžou jít libovolně tam, kde to potřebují, ale pořád dodržují ten samý postup. Pořád dodržují to, že matice prostě počítají nějaké ty příklady do nějakého předepsaného sešitu a tak dále. Já bych tomu řekla trošičku něco jiného. Byla to taková debata na LinkedInu, která zdánlivě s tím vůbec nesouvisí. A nějaký pán se tam velice prostě cítil, že jeho babička prostě chodí a každý ráno štípe půl hodiny dříví. A že prostě proč ona to dělá, že je úplně hloupá, že to dříví si může koupit a nemusí ho štípat a může si zajít do posilky. Tak první věc je, že si představím tu 90letou babičku, jak jde teda z toho města do ty posilky. Druhá věc, kde by ta babička koupila to dříví. A třetí věc, že vlastně právě tady tenhle rituál, jakkoliv vypadá směšně, tak pro tu babičku to byla posilovna, pohyb na zdravém vzduchu, 100% jistota, že to dříví bude mít a 100% jistota, jak je na tom fyzicky. Pro ní prostě na tu psychiku i v tom jejím věku to byla věc, kterou prostě nelze opomenout. A toto si myslím, že je základ toho, co by se člověk vlastně měl naučit. Přijdu z té školy a věnuju se nějaké činnosti, která mě přináší kombinovaný užitek. A to já se mluvím, že pořád vstupu do debaty jenom já, jo? Ale ostatní se bojí. Moje maminka má, říkám, 77 a jezdí na kole, protože bývalá baletka, tak jezdí 60 zhruba kilometrů denně, když to jde, tak jezdí 60 kilometrů na kole. A když jsem si ptal, jako jestli se jezdí třeba míň, nebo tak, jako, že už jako na to je stará, řekla, kdybych chlapečku jezdila méně, tak už tady dávno nejsem. Takže mě řekla, že jí to vlastně udržuje zaprvé fit, zdravím, jo? Ta cyklotrasa jí prostě udržuje fit jako fyzicky a zároveň i ten mentální jakoby status toho, že se musí soustředit na tu trasu a odkud kam jede a tak. Takže vlastně to well-being je u ní to, že si udržuje nějaký rytmus v tom chování a teďka třeba v zimě je z toho špatná, protože nemůže nikam vyjet. No a na tom kole musí myslet na něco jiného, než myslet celý zbytek dne. A to právě je problém tady u té výpočetní techniky a i u našich žáků a i teda u nás výpočetkářů, protože v podstatě já přijdu domů a co udělám? Nebo otevřu počítač, že jo? Nebo pustím televizi, nebo prostě začnu vyřizovat maily na mobilu. Jo, a teďka jde o to, jak se vlastně tady tohoto zbavit. Já znám člověka, který chodí hrát tenis a prostě ve středu odpoledne hraje tenis. A kdyby prostě okolo něho padaly bomby, tak on hraje tenis. A prostě ale neseženete, i když ten tenis náhodou nehraje v práci, což se mu stává, tak on prostě ten mobil ty 4 hodiny jednoduše nezvedne. A má to naučit, ale neznám učitele, který by se toho dokázal naučit. My máme tak nějak zafixovaný, že musíme pomáhat, jo, takže...
Ono je muset pomáhat a muset pomáhat. S tou dostupností, ne, že já bych to měl nějak jinak. Jo? Já v podstatě v některých případech musím být dostupný 24/7, i kdyby takáře padaly. Ale jednak se dá naučit, že v podstatě to, že musím být k dispozici, musím být dostupný, neznamená, že aktivně musím něco kontrolovat. Já tady teď sedím, povídáme si o wellbeingu, povídáme si o nějakých strategiích, copingových a podobně, ale já stejně vlastně jsem k dispozici svým způsobem. Mám u sebe to komunikační zařízení, jenom prostě ho nevnímám, vytěsním ho, mám jinou činnost. Mám prostě činnost, která mě zaměstnává natolik, že vůbec jako aktivně na to prostě nevěnuju žádnou energii. Nevydávám tu energii. Naopak prostě dobíjím si ty baterky, dělám něco, co s tím nesouvisí s tou primární prací. A tím vlastně relaxuju. Ten relax může mít různý podoby. Ano? Nechtěl jsem skákat doprostřed myšlenky, jenom jsem se chtěl v tom případě zeptat, jestli náhodou podstatnou součástí wellbeingu není vyrovnání se a potlačení strachu z toho, že nejsem vidět. Strachu FOMO. Ano, je to v podstatě podstatná součást. Vyrovnat se s tím, že prostě že když něco dělám, tak tím nepřicházím o nějaký jiný informace, o jiný zprávy, že mi prostě nic neuteče. Opravdu schopnost říct si, hele, když to vezmu opravdu jako extrémně, a třeba když jsem před pár rokama měl fakt období, kdy jsem v té práci opravdu tvrdě prostě dělal ne 8, ale 9-10 hodin denně a opravdu jsem šel z jednačky na jednačku, občas jsem měl prostě jeden telefon na uchu, druhý telefon před sebou, když to přeženu. Tak prostě po práci mě strašně pomohlo si zvyknout 2krát do týdne prostě jít do sauny. Proč? Je to nějaký rituál, je to něco, co musíte udělat, má to svoje etapy, má to svoje části. Přijdu tam, ohlásím se obsluze, projdu těma šatnama a naučil jsem se prostě přesně zvládat to FOMO. Protože v té šatně fyzicky odložím ten telefon, fyzicky odložím prostě pager, fyzicky odložím všechno. Komunikační zařízení nouzový. Mývají to třeba v nemocnicích. Pípátko. Takový stroj SMS. Ano. Prostě všechno to odložím, nechám to v té skřínce, zase je to ta ritualizace. Jo? A vím, že dokud se nevrátím a neprojdu znovu tou zónou, která mě přepne do toho normálního světa, no tak prostě nic neřeším, odpočívám, relaxuju. Když jsem tam byl poprvé, tak jsem se bál, co mě mezi tím ten mobil v té skřínce dělá. Když jsem tam byl po 10, tak jsem se bál, jestli mě nevolá šéf, nebo jestli prostě mě nevolá nouzový tým. Když jsem tam byl po 20, tak jsem ten telefon odkládal s tím, že následující hodinu a půl, když budu couvat po tom saunovém světě, tak mě celý krizový tým může šťabat na zádech. Tady ještě s dovolením dokončím, protože tady nebylo spolená. Tady je strašně důležité si ale nastolit ten rituál jednak pořád stejný a jednak takový, který vás skutečně přehodí. Já třeba, když jsem jezdila do práce autem, tak já v tom autě si neodpočnu a nepřepnu. Ve vlaku jo. Tam si 7 hodinu prostě s někým kecám, protože jezdíme z té vesnice, nás jezdí víc. A za tu hodinu se jak si odreaguju a vím, že přijdu domů a budu schopná další hodinu dělat něco jiného. Ale v tom autě, byť jsem řídila, myslela jsem na to řízení, tak jsem pořád věděla, že přijdu domů a bude se něco dít. Jo, a pořád jsem podvědomě čekala, kdy teda bude nějaký průšvih. Musím někdo přihlásil na kameru, chce paní něco říct, nebo... Asi ne? Dobře, zase ne, paní teď vstoupila do místnosti nově, takže ji vítáme, díky a doufáme, že pak uděláte nějakou významnou pauzu, aby se když tak tady kolegové online mohli když tak zapojit taky, ale motivuji v chatu, aby se když tak ozvali. Zatím nejsou žádné dotazy a všechno posloucháme, je to zajímavé, díky. Já jsem se právě chtěl dostat k tomu, co by se dalo poradit učitelům. Tak třeba cestovat vlakem je hezký, ale předpokládám, že když bydlím 500 metrů od školy, tak chodit na vlak a projet se do Tišnova a zpátky asi není to pravý. Takže jak by třeba učitelé měli hledat takovéhle rituály? Její doba je zajímavá. Tady slyším, ano, do Tišnova z Brna to není voda, Kalčimov je výrazně lepší. No tak
Ony ty rituály se dají hledat různě. My jsme se tady hodně zaměřili na ten wellbeing související přímo s tou prací. Samozřejmě on může souviset i celkově s tím prostředím, v kterým se pohybuju. Prostě pokud třeba mám tu příležitost, můžu dělat na zahrádce, můžu jít ven s tím psem, to už tady taky zaznělo. Jo, to je taky nějakým způsobem rituál. Je tam taky nějaká ta přechodová fáze, protože musím prostě nasadit tomu psovi ten postroj nebo tomu dítko, ten obojek. Myslím, že tomu dítěti ten postroj. No to taky. Pak je vezmu oba, každýho v jedné ruce. Ale zase je to prostě nějaká ritualizace. Pokud jsem učitel prostě žijící ve městě, který opravdu má tu školu, co by kamenem dohodila zbytek době, jedna z věcí, která se doporučuje, je prostě nemyslet na to ve volném čase, pokud jsou mimo práci, tak se třeba vyhýbat tomu pracovišti jako takovému. U těch učitelů, u těch škol to většinou jde. Mě jako zaměstnance statutárního místa by nejtěžší. No tak vyhýbat se Brnu, a když v Brně bydlíš a v Brně pracuješ, to úplně nejde. Ale já bych spíš řekla něco jiného. U toho rituálu je nosná ta úvodní část, to, co mě do toho rituálu jakoby uvede. Úplně stejně jako v té hodině vlastně nosný to, aby ty dneska pozdravili a není to buzerace, jak se dneska myslí, ale je to jakýsi prostě moment, kdy oni se sklidní, oni si uvědomí, že něco začíná, že by se měli nějak nachystat, čili to nedělá na součást té hodiny. A dneska už, když přijdu do třídy, tak že vole pozdrav. Jako, ale berou to tak, že teda opravdu schovají třeba svačiny, tak úplně stejně ten rituál bych měla mít nějaký naučený od toho základu. Jo? Začnu tím, že tomu psovi ukážu to vodítko. No, už jsem to dotáhla k té dokonalosti, že bys mi chodit s vodítkem sám. Tady mám zase dotaz. To není dotaz, to je jenom připomínka z praxe. Říkám, moje maminka učila do 70 let a učila na hudební škole Brno, ATŠ. A říkala mi, že v podstatě od nás si chodí vypnout právě ven do lesa na procházky nebo potom jako začala jezdit na kole. A já podobně jako zase si začínám jako zvykat, že chodím do lesa. Do parku, do lesa. Vezmu si sebou sice mobil, ale na tom mobilu mám poznámky a já si píšu nějaký nápady, myšlenky, co mi napadnou, jenom tak jako pro příležitost jako práci. Něco prostě jako ideas, jo, jako co mi napadne, ale ideální je, když tam nikdo není. Žádný děti, nikdo tam prostě není, jsem tam sám v lese, já si tam píšu poznámky do svého mobilu, bez jakýchkoliv komunikačních schopností, klidně offline, jako a jenom abych si já poznamenal svoje myšlenky, nápady a pak, až přijdu domů, tak já si je pak srovnám a dám z toho nějaký výstup, ale že vlastně jsem sám s nějakým zápisníčkem v podstatě a přemýšlím nad životem. Tak a tohle je v podstatě jedna z důležitých myšlenek, protože ten wellbeing samozřejmě je o tom prostředí. A pokud vím, že to prostředí, ten stres mám spojený s nějakým prostředím, ta škola většinou je hlučná, plná lidí, plná ruchu, pořád se tam něco děje, no tak samozřejmě to, co dělám, abych si odpočnul, tak velmi často prostě je v příkrým kontrastu. V tom lese potkám 2 psy a lišku, ale ani jeden mě nezačnou vykládat, pane učitel, já jsem měl ke snídani vajíčka. No tak když mě to začne vykládat ta liška, tak se asi budu trochu divit. No, když to byla liška u nás za vesnici, tak měla ke snídani naše vajíčka, takže to se jako docela nasrknu. Ale jinak ano, jinak v zásadě musím to prostředí nějak změnit, my jsme tady změnili, takže tady ve vinárně jako je pěkně a kolegové vypadají, že jsou v pohodě. Nejsou tady děcka. Ano, nejsou tady děcka, jo? No, jediný dítě studentku. Nejsou tady studenti tam, ty tam teda nejsou, ty jsme nezvali. Dobře jsme věděli proč. Ale jinak v podstatě jinak se bavíme o tom, že i tu digitální techniku musí být schopná prostě odložit. Odložit by nějak smysluplně a to prostředí úplně změnit. Což my jsme tady vypočetkáři, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, manžel taky svýho času učil, on teda učil zdravotní sestřičky, to se mu asi líbilo. Ale... Moc. Prostě pro nás je opravdu největší problém, že ta technika je dneska všude. No a nějak se jí zbavit je prostě docela komplikované.
Takže vím, že tady pan kolega hraje na kytaru bezvadně, jo, jezdí zpívat, manžel dělá za dřevem, Měla nevím, jako němčináčka. Určitě to se španělštinu. Takže taky jazyk, ale jiný. Tam hledání. Já pracuji taky se dřevem. Pěkně. Koukám, že dřevo je populární. Studenti teda jsou taky občas dřeva, oni jsou spíš balvani občas, ale to si jim nesmí říkat. Hudba hlavně, hudba. No to nic. Ten dělá šerm. Já dělám šerm, chodím hrát deskovky, jo, ještě pořád prostě chodím různě. Byť na to nevypadám, tak třeba chodím i cvičit, jo, aktivně, takže... Já vám říkám jako upřímně, jako objímání stromů je to nejlepší, co můžete vždycky dělat. Jako. To říkal Miloš Zeman, třeba, že bych ho jako nějak jako nevyzdvihoval. Já jsem se že říkáte neobjímal. Jako já se přiznám, že já jsem skončila u těch psů, protože jsem zjistila, že když mám 2 lovecké psy a musím myslet tak rychlejce než oni, aby jako nevystartovali za zajícem a mě zase netáhli po břiše. Takže to taky má co si do sebe. Dobře, to jsme u těch rituálů a jsme v zásadě u toho, jak se bavíme o tom, co ten učitel udělal, když přijde z té školy. Co může dělat přímo v té škole, v té výuce? Je tam nějaká možnost? Mě takhle, jako já tam nějak zrelaxuju, ale nevím samozřejmě, co bys takhle poradil kolegům? Tak určitě je, těch možností je tam dost, samozřejmě to, co se nabízí, tak jakoby podvědomě, tak je taková ta varianta, přijdu do hodiny, rozdám pracovní listy a prostě sednu si za tu katedru a jenom koukám, jak jim to všem jde. To samozřejmě není úplně ideální, protože málo kdy to jednak jde všem a jednak málo kdy je v té třídě tímhle způsobem udržitelný klid. Jo. Co jakoby pomáhá přímo v té hodině třeba, nebo co se doporučuje třeba přímo v té hodině, tak střídat zase intenzitu těch aktivit. Jak pro toho učitele, tak pro ty žáky. Udržovat prostě tu pozornost, udržovat nějakou úroveň toho stresu, manažovat tím, že prostě když mám na tu vlastní výukovou část 25 minut, tak nejedu celou dobu frontální výuku. Třeba v jazycích se to dělá úplně strašně snadno. Jo, střídám konverzační úlohy s výkladem, žádám ty studenty, aby si to prostě cvičili, praktikovali, sami mezi sebou, poslouchám je. Pořád je to forma výuky, pořád oni si to tím fixujou, ale já jako učitel do toho nemusím vstupovat tak intenzivně. Ale jak to řešit v tom IT nebo u těch strojařů, to nevím. Tak u strojařů já jsem třeba naposledy rozdala pralinky, bonbonky a řekla jsem, že kdo dokáže nakreslit tu pralinku ze všech 6 pohledů, tak si ji může sníst. A upřímně ti, co neměli sešity a kreslili na papír, tak dostali křídu. Sice ji dokázali nakreslit, ale nikdo z nich ji nechtěl, jo? To nevím proč. Asi Tu křídu ne. Ale tady prostě už potom se musí zase pomáhat, tak jak říkáš, tím střídáním těch činností, což znamená, že jim pustím nějaké video o tom, jak se to kreslí, pak to zkusíme, pak si ukážeme ty nejlepší, pak oni nám vysvětlí, jak se k tomu dostane, aby nemluvila pořád jenom já. Ale tam už je to trošku složitější. V tom IT to docela to se tady... Fighty bych jako doporučoval, což asi tady někteří kolegové zapravdu škola hrou. Takže učit je, ať vymyslí nějakou jednoduchou hru. My jsme začínali s Karelem Stát, jestli se to jmenovalo, ne? Robot Karel. Robot Karel, jo. Vezmi značku, polož značku, běž někam doleva, doprava a takhle to bylo vlastně velmi primitivní jazyk, ale ty děti to hrozně bavilo v tom, že dokázali přemýšlet nad tím, jak můžou projít bludištěm a najít značku a odnést někam. Takže vlastně škola hrou tady v tomhle směru jako fungovala naprosto dokonale a třeba mě to jako naučilo už jako, že jo, v mých 10 letech, jako, jak přemýšlet logicky nad složitějšíma problémama. Jo? Takže já si myslím, že škola hrou v IT funguje dobře, to znamená, dejte jim úkol, naprogramujte nějakou jednoduchou hru, dejte jim nějaký jednoduchý engine, který funguje a naučte je to, protože můj bývalý kolega Jarek Kolář teďka asi 2 dny něco dělal a už má jako zanimovaného panáčka, který mu chodí po levelu jako, a funguje to, takže když on dokáže starý pardál jako za 2 dny něco udělat, tak ty dneska to dokážou taky jako rozanimovat.
Ale já teďka tady trošičku jako do toho skočím, protože zatím tady se nám daří rozmluvat kolegy, co tady sedí za stolem, evidentně prostředí jsme zvolili dobře. Ale já se zeptám takhle do pléna, protože paní kolegyně úplně neznám, jednak z jaké jsou školy, ale jednak jestli prostě oni mají nějaký typ, jak v té výpočetce vlastně ten well-being, tu pohodu výukovou jako navodit. Jestli nám některá se prostě přihlásí a prozradí nám něco. Nic, nemluví s náma. No dej nám čas. Já jsem to už tady se snažil rozproudit do chatu. Já si klidně vezmu slovo za sebe, učím teda jeden den v týdnu teď na základní škole a mám pocit, že děti jsou dost v pohodě, jo, že jako a vnímám teda ten well-being spíš opravdu jako vytváření nějakých jakoby přirozených, jako víc práce s tím prostředím, jak jste o tom chvíli mluvili, jo, to znamená, ale jako je to pro mě zajímavý, víc jsem o tom nepřemýšlel a spíš jsem čekal, kam nás jako debata dovede. Máme třeba z hlediska digitálního wellbeingu máme teď zakázané mobily, 4 dny v týdnu, jeden den v týdnu v pátek máme jakoby online den, takže děti můžou přestávce používat mobily a je vidět, že ten zbytek týdne jsou dost v nepohodě. No, tak jako asi to sem taky patří, ale samozřejmě my chceme, aby byli v kontaktu mezi sebou a tak dále. No. Ale pochopil jsem, že vy jste ze střední školy, že jo? Jsi Miriam? Ze střední školy a vy to komentujete všechno víc ze střední školy. A kolegové taky, jo? Nebo ty jsou binárně. Pan kolega tady tuším ze základky a tam Dan Suchá tým. Nám je pak ukažte, jsme zvědaví, my vidíme jenom na vás. Ale v pořádku. A lidi, povídejte tady dámy. Máme tady, teď jsme tu, je nás tu 5 online, tak určitě. Tady právě k tomu týdnu bez mobilu jsem byla nedávno na konferenci, kde se přihlásila paní učitelka a říká, ale já nechápu, co máte za problém, my jsme zakázali mobily a ty děti s tím žádný problém neměli a nikdo z nich ten mobil nemělo. A tak jsme se jí ptali, kde teda učí, protože nám to připadalo jako takový jako divný, jo, prostě zázrak. A ona říká, no já učím první třídu výtvarnou výchovu. Jsme jí vysvětlovali, že v první třídě fakt jich ten mobil nemají, takže jim bylo celkem jedno, že jim ho zakázala. Já teda panu kolegovi dám slovo. Ale jinak, pardon, ještě si můžu, Miriam, tohle doplním a pak samozřejmě určitě už jsou příklady, když vlastně hodně do toho vtáhneme ty žáky, tak už jsou jako příklady škol, kde když si sami žáci řekli, že vlastně to má mít nějaká pravidla, že to má mít nějaký čas, že sami vlastně žádali dospěláky, ale pomožte nám to jako kdyby líp jako zvládnout. Jo? To znamená, a jsou určitě na to už příklady ze škol, kde opravdu ty pravidla vznikaly víc participativně a ty žáci sami přišli na to, že prostě s tím něco je potřeba dělat. No, ale... A dobrý, pardon, jste zdávala slovo někomu v sále. A tady poprosím kolegyně do chatu, nebo pak si vemte slovo, Miriam, jak nás vyzvala tady, co jsme online. Já teda jako jsem tady jako spíš jako, já nejsem jako učitel. Já jsem maximálně se školstvím přišel do podoby s tím, že jsem dělal digitalizaci školství pod ministerstvem školství a práce jako ajťák. A pak jsem ještě pomáhal s podobnými projektami na MPSV, takže prostě já jsem takový někde běhal jako takový ten jako... Takže praktik z opačné strany, jo? Takový ten ajťák, který dělá pro ministerstva a je špatně zaplacený, jo. Ale že by mě spíš jako zajímalo, jako, co si jako myslíte všichni, i včetně jako našich jako kolegů tam jako v tom onlineu, jakým způsobem se projeví AI do vzdělávání dětí a do jejich vzdělání a do toho, jakým způsobem se budou dělat testy, školní úkoly a podobné věci. Jako by to jako hodně zajímalo, třeba, že nemám žádný děti, tak by mě to tak jako hodně jako zajímalo. Já bych s tím malinko teda začala teďka ze své zkušenosti z střední školy, protože u nás, když jsem se o tom s klukama bavila a jim doporučuji, aby to používali, chci, aby to používali, říkám jim, kdy to mají používat, říkám, budete si chystat svoji ukázkovou hodinu, nechte si vygenerovat osnovu. Taková jedna nejzajímavější odpověď byla, no než se naučím napsat ten prompt, tak to už je jednodušší si to napsat sám. Jo, tak to byla první věc. Druhá reakce byla, vy jste nám dal 10stránkový materiál, že si máme z toho najít, co je tam zajímavý. Ona mi to ChatGPT stáhla na 2 stránky a já jsem zjistila, že mi napsala úplný blbosti, já už to používat nebudu. Jo, čili tam je spíš o to, že ti žáci prostě, oni to zkouší samozřejmě, jo? Oni se pokusí 2x, 3x, pak zjistí, že to není úplně ono. Měla jsem už závěrečnou práci, která teda byla kompletně vygenerovaná
Ale Márně jsem měl těžkou smůlu, protože ta umělá inteligence to generovala celý z jedné diplomky, takže z těch 60 stran to stáhla na 5 a bohužel měl smůlu, protože já jsem tu diplomku znala. Takže dostal velmi rychle na výběr buď teda 5 ze závěrečné práce ročníkový, což pro něho znamenalo 4 z informatiky, no a nebo teda 3 z chování za podvod a s tím, že práce byla dobře udělaná. Jo, tak jako konstatoval, že to radši za 2 dny přinese znova. Jo, tak pak už to s umělou inteligenci nemělo nic společného. O tom, že by to zkoušeli třeba při testech, já jsem se nesetkala. Oni se s tím spíš jako zjednodušují práci ve smyslu, že když mají velký objem učiva, tak si ho nechají zjednodušit. Nechají si třeba něco nachystat. Ale ten problém, co jsem já teda jako sám jako zaregistroval s umělou inteligencí, umělou, říkám v úzovkách a AI, tak je v tom, že ona je v podstatě úplně blbá, jo? Že dokáže kombinovat problémy z různých oborů dohromady, nerozumí tomu a v podstatě na úrovni nějakého 3letého dítěte, který mu řeknete něco a něco z jiného soudku a ona to zkombinuje dohromady a říká, takhle je to pravda. Jako. A oni to pak okopírují a použijou. Prostě nelze použít umělou inteligenci bez té přirozené. Tam se mi hlasí Rancuta, ne? Jo, děkuju. My jsme trošku jako se odklonili trošku od tématu tu AI, nicméně se chci vrátit zpátky k tomu wellbeingu a vlastně mě jako napadá na základě otázky Petra, jestli třeba vy máte nějakou zkušenost, buď tady lidi tady s náma, nějaký Vukovský nebo online, jestli zažili nebo ví třeba nějakým kolegovi nebo sami aktivně vytvořili něco pro třeba jako sebe a třídu jako pro ten well-being, nějaký ten rituál třeba školní, třídní, jestli šli nějakou cestou říci mimo teda žákovský parlament, kde jako rozhodnou pomožte nám, nechceme používat mobily, velmi jako zkratkovitě jsem to jako vzal, ale vlastně jestli někdo z vás řešil něco takového, jestli to jako přemýšlel s tou třídou něco jako nastartovat, nějakou věc typu každé ráno si dáme 5 minut čaj, třeba vymýšlím se jako hloupost, jo, ale jestli jako se ubírají i myšlenky tady tím směrem třeba. Teď je zapotřebí si uvědomit, že na té střední škole to není úplně reálný, protože za první oni začínají po každé v jiný třídě, to by nevadilo. Někteří teda začínají v dílnách, tam to mají, ku podivu. Ty dílny, já jsem se docela bavila, protože jsem zjistila, že oni začínají tím, že si tam sesednou do kroužku, vytáhnou si ty rohlíky se šunkou a povídají si, co budou ten den dělat, jo, což je strašně fajn. A pak si tam vaří nějaký nudle a takový a přišli si mě stěžovat, že si tam byli ličili a nebylo to kýdlo, že jsou bez oběda. Jo, ale to je věc vedlejší, ale tam to funguje. Ale v té teorii, kdy ta třída vlastně ani nezačíná pohromadě, tak by byl problém třeba v tom, že oni se na jazyky nám zhromažďují ze 3 různých tříd na příštím ročníkem. To znamená, že já třeba 2 dny v týdnu nemám to kolektiv někdy v této kupě. Co jsme zkoušeli a co teda máme na škole teďka, nevím, jestli to kolegové zapsali, ti noví, tak tam máme v patře, kde mám já jako metodik prevence nástěnku, tak tam máme nástěnku, kde máme tangramy, čtverečkovaný papíry, návody na skládačky, jo, origami. A kupodivu, když jsem s tím začínala, tak jsem si říkala, že to děcka rozkradou a rozhážou, ale ne, oni si to fakt půjčou a fakt třeba ty tangramy vidět, že jsou používaný. Jo, je to prostě jinak poskládaný, je to pozvohýbaný, občas nějaká ta složka zmizí, pak se tam třeba zase za 3 dny vrátí. Jediný co, tak když jsem k papíru na piškorky přidala tušky, tak je zmizely obratem, protože se tam učí strojnictví. Možná je to použitelnější samozřejmě na základních školách. Máme někoho z kolegů online, kteří mají takovou zkušenost třeba ze základem? To by mě taky zajímalo, ale oni s námi stejně nemluví. Mluvte s námi, prosím. Ne, mluvíme s vámi, ale já tady do toho hlídám 3 děti, jo, tak se omlouvám, teď jsem tady intervenoval. Můžete zopakovat otázku? A ty děti mají nějakou zkušenost s takovou nějakou wellbeingovou aktivitou na základce, že by třeba ráno měli nějaký kruh, diskuzní nebo něco? Dej nám k displeji. Ne, tak určitě u nás ve škole vlastně jedeme podle metodiky začít spolu, takže děti mají každý den vlastně ranní kruh, vždycky vlastně v rámci té své třídy a pro mě, já jsem byl nováček, jsem do této školy přibyl před rokem a bylo to hodně zajímavé, zažil jsem to poprvé, v žádné jiné škole jsem to nezažil a je to moc fajn a vytváří to
spíš je důležité, že to je dlouhodobý, jo? Že si myslím, že ty děti, když to mají právě přesně jako ten rituál a dlouhodobý, tak vlastně pak je to vložená nějaká, jak to říct, investice, něco, co se pak vyplatí ve chvíli, kdy pak samozřejmě ve třídě řešíte nějaké konflikty nebo něco, tak samozřejmě je dobré, že ta třída je zvyklá na takovou kulturu, řekněme, té možnosti, že každý se dostane ke slovu a tak dále, takže tohle je moc fajn. To by byl můj sen, mít tu třídu častěji než jednou za 14 dní na 1 hodinu. Ano. Tak a nevím, kolegyně, jestli se zapojí, tady otázka zněla, nějaké rituálky a možnosti, jak dětem zvýšit pohodu v rámci dne, přestávek a tak dále. Máme smůlu. Já se zeptám Petra, protože je hodně aktivní, což jako ví tady půlka binárny. Když se nastoupil do té školy, sám si řekl, že to je jako milý, nebo že to překvapilo, ten program Začít spolu a tak. Je to natolik jako zajímavý pro tebe, že sám pak třeba jedeš domů v tom autě nebo v tom vlaku a říkáš si, co já bych pro ty svoje děti vymyslel, nebo co já bych pro ty svoje kolegy vymyslel, nebo co já pro sebe bych vymyslel, abych byl v jako větší pohodě. Je to jako motivační pro tebe jako pro učitele? No, ty se ptáš jako na vztahové věci ve sborovně a tam to samozřejmě funguje úplně jako jinak, jo, takže to jsou jako úplně dvě, jo, chytil jsem to dobře, ptáš se na to, co bych já mohl vymyslet na zlepšení pohody s kolegama. Já se tam všeobecně na vztahují věci, já se radši neptám, protože vím, že některý sborovny jsou soudky se střelným prachem, ale spíš se ptám jako na to vnímání toho chci jako dělat, nebo chci dělat jako dobře, nebo dobro, nebo jako jak to popsat, no, prostě mám pocit, že dobrobytí, no, jakože no, dobře, rozumím. Jestli tě to nějaký motivuje, když jako odstraníš třeba sborovnu, stal nehezky na můj popud, tak jestli prostě, když nám teda půjde o tebe jako učitele, případně o žáky, tak jestli ty, když jdeš domů prostě v tom autě, řídíš si, říkáš si jasně, večeře prostě, a co já bych pro ty studenty, teda žáky mohl ještě jako, aby jim bylo v té naší škole lépe, tak jestli tě to jako takhle motivuje. Ne, hele, já ti odpovím je na tu sborovnu, protože to sem patří, že jo, tak prostě jsme tady na akci Jednoty školských informatiků, většina z nás jsme i ICT koordinátoři, metodici, takže tohle je třeba z definice mým úkolem ve škole předávat vlastně ty novinky, inovace, tady prostě nejenom nerozčilovat se, že se nevrátily všechny tablety a že nejsou nabitý, ale prostě hledat nějakou cestu, jak vlastně udělat si ty inspirace vzájemně líp, takže to samozřejmě na tom nějak jako pracujeme, ale to, na co se ptáš, tam samozřejmě vždycky je to jako jo, motivuje tě to vždycky, to, co se jako děje jakoby kolem tříd a dětí, ale musím říct, že je to hodně závislý vlastně na těch konkrétních příbězích a konkrétních jako řekněme výzvách a věcech kolem konkrétních dětí, jo? Protože samozřejmě jedna věc je, já když to řeknu hloupě, jezdím učit informatiku do nějaké třídy, ale vlastně ten well-being v mém pojetí a v tom, na co ty se ptáš, to se děje kolem velmi konkrétních dětí. Jo? To znamená, tam si myslím, že je potřeba hledat ty inspirace, protože od těch jednotlivců to začíná. Máme třeba 3 ukrajinské děti, jo, učím, nebo jsme malinká škola, že nemáme jich tolik, ale samozřejmě bavit se i o tom, jak těmhletěm žákům to jako zpříjemnit, aby to vlastně fungovalo pak v té třídě, protože si všímá, že samozřejmě tam je něco, jakoby dítě ti nerozumí, že jo, a teď jako nemáš zase kapacitu se vždycky věnovat úplně každému, tak tohle je to, o čem já jako učitel přemýšlím, když jedu jako ze třídy. Protože jedna věc je, že jsem otučil nějakou látku, super, dneska jsme zkusili naprogramovat novou hru, řeším si didakticky, jestli to bylo dobrý nebo ne, ale to, kde se to láme, je, jestli já pak mám čas přemýšlet o každém jednotlivém příběhu a nejde stihnout všechny příběhy, ani na takovýhle malé škole. Takže člověk pak musí trošku věnovat pozornost a jako vlastně říct si,
Jo, jednou za čas je dobrý zamyslet se nad tou pohodou jako každého jednotlivého žáka. Ale je to, jak řekla Miriam. Miriam tam mluvila o nějakých 400 žáků, nebo kolik učíš dohromady, jo. A to je teda pak jako mazec, jo. Tohle to nějaký, takže i je to, ale tohle je tak, jak o tom přemýšlím. My jsme se zase, Petře, vrátili v podstatě k tomu začátku, k tomu, že pro toho učitele jsou nejhorší ty nenaplněné očekávání a v podstatě on je má každý ten učitel každý den, jo, protože já vždycky jdu z té třídy s tím, že ten a ten by zrovna to ještě mohl lepší a proč on to sakra jako neudělal tak, jak by mohl. A ten si pamatuju takovou krásnou historku, kdy jsem měla teda hospitaci, poměrně jako nepříjemná paní zástupkyně, vybrala si třídu, naběhla tam, my jsme s klukama něco programovali, takže jsem vybrala ty nejlepší, ukázala jsem, jak programuju, ono jim to absolutně nešlo. A potom teda ona odešla jako zklamaná, zápis samozřejmě strašně, já říkám, kluci, co to bylo? A ty kluci mě říkali, paní učitelko, my jsme po Mikulášské, my jsme byli rádi, že neplijeme. Jo, takhle natvrdo. Pak byli po té Mikulášské, ale to jsem samozřejmě já nevěděla, ona taky ne. Kdybych to věděla, tak jsem jim strčila nějakou písemku, ať si tiše píšou. A byli jsme spokojení v obě. Jo, čili i tady takovýhle věci se vám můžou stát a samozřejmě to pak mělo nějakou dobru. V tenhle moment je právě důležitý, aby ten učitel se od toho uměl jakoby odpoutat a říct si, no dobře, tak jako se stalo, tak to s těma klukama nějak prostě přežili, my jsme se tehdy tomu zasmáli. Ale pokud to nedokáže a pokud sobě bude žrát to, že oni teda se nepředvedli a já jsem se s něma tak nadřel, takže tam prostě bude obrovský problém. A tady právě já vidím to, že ne každý učitel tohle to umí, jo? Že ty lidi prostě mají tendenci přenášet na ty děti třeba svoji náladu. Jo? Já kdybych šla s tím, že ty další třídě to dám potom vyžrat, že prostě jsou naštvaná, zklamaná, ještě mám špatný hospitační zápis, tak už bych s tou další třídou pravděpodobně válčila dalšího půl roku. Jo, tam je nepříjemný to, že to trvá. Prostě já té třídě jednou něco provedu a oni další měsíc, 2, 3 si to pamatujou a další měsíc, 2, 3 jsou prostě nepříjemný. Jo, kolegové tady kejvou, protože to asi zažil každý. Jo, že ty děcka potom vlastně si na to myslí strašně dlouho, oni nemají to, co my oni jako nedokážou zapomenout. Navíc oni si mě pamatují, že jich je 30 a jsou tam 1, takže pro ně je to výrazně jednodušší. Já bych ty počty ještě trochu přihodil. Ty říkala, že můžu se zeptat, jako, já mám do toho, bychom to zamluvili. Jakou hru to dělali ty děcka, jestli se můžete zeptat? Jo, to je dotaz na Petra, jakou hru jste to třeba? Petře? A v čem případně? V jakým jazyce třeba? Jo, tak jasně, zkoušíme ve Scratchi a nějaký hraní s mikrobitama, asi když jsem komentoval. A to je vlastně teď, že jo, jsme v době, kdy se přecházíme na výuku nové informatiky, takže lovíme takovýhle náměty. Čtvrťáci, páťáci ve Scratchi. A pro starší děti samozřejmě jiný nástroje, tak jako na to experimentujeme. To se mi stává dnes a jako to se mi stává často, že nějaký FlowLab jsem tuhle objevil, tak jsem to přinesl do 8. Kluci zkoušeli udělat nějakou mobilní hru, tak jsme jako vymýšleli, jestli je to vhodný nástroj nebo ne, takže... Tak naši kluci teďka oni v Karlově městě nějaké budiště, jo, vlastně právě jako zajímalo, které nástroje třeba používají a které jazyky chtějí prostě to, protože to je zajímavé, jako co se vlastně učí do těch. Možná námět na nějaký další večer. Ano, to by byl námět na nějaký další večer. Jestli mám tady dobře, můžeme z toho udělat tradici, jo? Já bych se akorát vrátil k jedné věci, kterou jsi řekla, a to jsou ty počty a ta jakoby práce s tím kolektivem nějaká pozitivnější. Ty řekla strašně zajímavou věc, že prostě ty na to zapomeneš, protože máš těch tříd víc, ale oni si to budou pamatovat za 3-4 měsíce, že jim ten učitel něco provede. Ono je to vlastně jednoduchý, když se odprostíme od nějakých fakt malých škol, tak ten učitel prostě většinou vystřídá, a kolik ty máš žáků, dokázala bys to spočítat? Momentálně okolo 248, kolega Hudec okolo těch 350 zhruba, myslím, že Filip taky, jo, také těch 350-360 zhruba. No, to znamená, řekněme, že ten učitel potká během měsíce nějaký stovky nižší prostě žáků. Určitě, protože abyste se dostali vůbec na 100, tak stačí učit ve 4 třídách, u jazykářů teda v 5, ale i v rámci těch skupinek, kdy třeba opravdu potkáte, jo, myslím si, že tak 150 úplně klidně. Kolik učitelů jste měli tak jako zhruba na té škole jako žáci? Kolik učitelů zhruba máte třídu?
Asi 5, no jasně. Máme 13 předmětů a z toho některý učí jeden a ten samý učitel, což znamená, že je to 6-7 za celý studium těch 20, no maximálně. Já si myslím, že za 4 roky mojeho jakoby za ty 2 4letý cykly, toho 8letého Gimplu jsem v každém tom cyklu měl třeba 15 učitelů. Jo? To znamená, vy řešíte wellbeing nebo řešíte, co řekne, co říct, jak pracovat prostě s podstatně jinou masou, s podstatně jiným počtem lidí. Vy řešíte, jak udržet pozornost a pracovat se stovkama lidí. Rozdělenýma do nějakých menších skupin samozřejmě, ale oni, ta třída v podstatě si vás bude pamatovat za řadu let, protože prostě oni těch učitelů mají pár a potkávají je pořád dokola celý ten rok. Jo, takže v tom je to nesrovnatelné. Když to řeknu hloupě, pro vás je v podstatě, nebo pro nás je ta výuka zacházení s davem, pro ně ten vztah k tomu učiteli je vztah jednotlivci. Proto vlastně i oni silně reagují na to, co ten učitel udělá, a ten učitel je ten, kdo bude ten wellbeing řešit. Zase, když to zacházení s davem. Jedna z krásných věcí v zacházení s davem dlouhodobě, když ten dav potřebujete nějak motivovat, k něčemu přinutit, něco udělat, tak jsou sociální archetypy. A celkově práce prostě s nějakým třeba archetypem přirozeného vůdce. S nějakým archetypem přirozeného troublemakera. Teď si nespomínám na ten český ten. Ty třeba používáš docela často, ty vždycky říkáš, že se podíváš, jak koho ty lamy berou. No, tak tady to je vlastně skupinová dynamika jako taková a ty učitelé by je měli znát, protože vlastně ve skupině je vůdce formálně neformální. Pokud typnu toho neformálního vůdce a dokážu nějakou formou si ho tak říkajíc okočit, tak s tou třídou mám 10 práce. Jenom bohužel ten neformální vůdce se mi může během času jednak změnit. A jednak to často bývá typ, který prostě těm učitelům tak jako úplně nesedí. Když jsem nastoupila na školu, na které jsem teď, tak jsem dostala třídu, bylo jich tam 30. A já jsem si vytipovala předsedu a tak, jak se mě líbil, školu znal, tak jsem ho jmenovala předsedou a přišel za mnou zástupce ředitele a říká, prosím tě, jsi si vědoma, že on už opakuje po třetí, jo, že mezi tím teda požádal o znovu nástup a že ti nejpozději na pololetí prostě odejde ze třídy. Tak neodešel. On byl tak nadšený, že jsem udělala prostě z pytláka Hajbího, že tam opravdu skončil a dokonce odmaturoval. Jo, což jako tomu nikdo nevěřil na té škole. Ale samozřejmě nemusí to podařit vždycky. A hlavně už ty učitelé ho měli dopředu zafixovanýho, že on prostě nebude chodit, že jako určitě prostě vybouchne. Jo, a právě tady ty neformální vůdci bývají tady takový ty problémový typy, jo, ty hubatý, vyčnívající. Jo, proto je vůdce, že na sebe umí na sebe stejnou pozornost. A myslím, že to může vlastně pomoct i k udržování atmosféry v tom kolektivu, protože oni vidí, že jakoby je vnímáš, že na ně reaguješ? Nebo je to naopak přítěž třeba? To jako nepochybně to pomáhá, tam je zapotřebí, aby ten kolektiv viděl, že ten učitel nejenže reaguje, ale že nějakou formou jim i prostě opakuje zpátky nebo odpinkává zpátky a ty třídy se přizpůsobuje. Toto vždycky já říkám, když mi někdo přijde a řekne, a jak ty si mapuješ třídu? Říkám, já si ji nemapuju, že bych jim rozdávala papírky. Já se dívám, kdo s kým mluví, já se dívám, kdo s kým odchází z té třídy, kdo s kým přichází do té třídy a vidím, kdo koho prostě oslovuje, kdo se s kým jako bude kamarádit. Na základě toho potom můžu nějak vytipovat, co se v té třídě děje. Jakmile jim rozdá papírky, tak oni se domluví, kdo s kým. A zažila jsem třeba případ, kdy mě většina třídy prostě napsala výchovný poradkyni, že nějaký kluk je prostě gauner, grázl a tak dále. Na základě toho se pak probíhalo nějaké další šetření. A vyšlo najevo, že to, že on je gauner a grázl, jim vysvětlili jejich spolužák, který mu ten dotyčný přebral holku. Tak to bych taky vysvětlil teda, ale... Ano, to jsme zjistili úplně náhodou, protože úplně náhodou jsme s kolegama byli v té vesnici, odkud byli tady ty dva kluci prostě v hospodě a v té hospodě se začalo rozebírat. Jo. Takže toto už je takový hodně extrémní případ, ale je dobře vidět, že ta skupinová dynamika je opravdu problém. A že pokud s tou třídou jako nedokážou tu pohodu nějak navodit a k tomu právě pomáhá třeba i ten zdravící rituál, takže opravdu se s těma potom dělá mnohem hůř. Tady máme nějakou poznámku. Já jsem se chtěl zeptat, jestli do toho neformálního lídra patří takový ti gauneři, co si okolo sebe staví grupy jako. Ne, nepatří. Neformální lídr je člověk, který ho ta skupina uznává angro, kdy člověk, za kterým oni přijdou, když mají opravdu průšvih.
Čili ne někdo, kdo má okolo sebe nějakou tlupu, ale může to být člověk kolikrát třeba nenápadný, ale oni za ním skutečně chodí, když mají svoje problémy. U mě teďka takový neformální je kluk, s kterým jsem měla dobrý výstup na začátku školního roku. Já jsem tam došla, ho měla na stole, říkám, vy si doma dáváte nohy na stole, říká jo. Tak jsem se rodičáku zeptala tatínka, jak to doma mají, jestli mají na stole jako každý svoje hnízdečko na nohy. Tatínek si s tím doma ujasnil, jak to mají a nemají. Nebo dnes přišel potom rodičáku a říká, asi byl hodně drzej, že? Říkám, v podstatě asi jo, mně se to sice líbilo, ale když to ostatní budou dělat po tobě, tak se tady nic nenaučíme. No jo, tak já už dám pokoj. Jo, a dneska je to špičkový kluk, který mi v té třídě cokoliv zařídí. Jo, protože on se tak uklidnil, ale je výbojný, jo, ozve se jeho Jak řešíte ten problém ve školách s těma skupinkama takových těch rázů a tady těch jako skupinek, který se snaží jako podřídit celý systém třídí? To řeknu úplně jedovatě, já jsem se s takovou skupinkou za těch 40 let v zásadě nesetkala. Jo. Jo, spíš to bývá jako pověra, že oni drží všichni pohromadě strašně. Prostě vyloženě takové jako skupinky nerozbitný se málo kdy najdou. Zapotřebí ale práce s tím kolektivem pořád. Jo, není možný ten kolektiv nechat jako vyhnít, nebo není možný ho nechat dojít do té fáze, že je tam pár lidí, kteří se baví. A k tomu to ještě, než František k tomu z té pozice bezpečáka něco řekne, tak víc se osvědčilo velký tříd, když je tam aspoň 30 děcek, kde vznikne několik skupinek, které se vzájemně po vočku hlídají, než malinký třídy, kde vznikne jedna skupinka a několik vyvrhelů. No, nás bylo asi 30 a měli jsme tam skupinku prostě takových těch vyvrhelů, který prostě terorizovali všechny. Jedna skupinka vůči všem jako. Ono to když si nikdo nedokázal jako být proti ním jako jít proti ním, protože oni byli prostě fakt jako hajzli. To znamená, jako, že jsme se stranili, zbytek třídy se stranil skupinky asi 10 lidí a ti šli proti nám. Byl jeden grup, takový ten jako... Jasně, heavy, ale tady ty patologické skupiny většinou nevznikají náhodně. Tam většinou bývá nějaký spouštěcí element, nějaká společná zkušenost, nějaký sdílený problém, který oni jsou schopni vycítit, pochopit. A který je třeba tak, většinou to nesouvisí s tou školou. Jo? Může to být tak, že třeba občas se to stává vlastně na středních školách, pokud přijde stejná skupina z jedné základky, přejde na jednu střední školu a někdo z nich třeba s tou střední školou má problém. Nechtěl tam, nedostal se kam chtěl, byla to pro něj 3., 4., 80. volba, jo? Nebo se třeba dostal sice na školu kam chtěl, ale na jiný obor. Jo? A ten dotyčný, protože má kolem sebe už ty kamarády, má už to zázemí, tak z toho vlastně vystaví tady tu toxickou buňku, protože on dojde po tom prvním orientačním týdnu, 2 a řekne, borci, stálo nám to za ty přijímačky. A máte to toxický jádro, máte ten základ té toxicity. Takže to už je vlastně něco, s čím já se třeba potkávám jako bezpečák. Jo? Pokud v davu mám nějaký typický chování, který se dá vysledovat, tak je to většinou vlastně tady ten toxický kruh a má nějakou příčinu. Vždycky ten, kdo je uprostřed, tak má nějaký důvod, proč kolem sebe tady ten typ toho toxického kruhu vytváří. Ono nevytváří náhodně, ono vytváří třeba podvědomě, opravdu na základě nějaké své špatné zkušenosti. Ta škola je prostředí pro socializaci. V té škole oni se poprvé potkávají prostě věkově se sociálními archetypama. Poprvé se potkávají s tím, že to, co někomu říkám, má nějaký vliv. Na rovinu. Když vám něco řekne prostě 7-8 letý dítě i vaše, má to úplně jiný vliv, když to řekne svůj vrstevníku. A jak jde tou školou dál, tak se učí prostě tady ty věci líp a líp. Ve 14-15 už je schopný mávat s dospělýma a ví to. Mě to právě zajímalo, protože mi to nikdo nevysvětlil a slavost to prostě ještě v 80. jako letech. Jako, takže... Jo, ale říkám, tady ten důvod bývá ta sdílená, ne sdílená v tom doslovným slova smyslu, že by si všichni prošli tím stejným peklem, jak se říká, ale sdílená v tom smyslu, že se skupnou k té stejné myšlence. Ty jsi to chtěla nějak rozvést? Ne, já jsem tady k tomu chtěla říct jednu věc, nebo několik věcí. První věc je ta, že vlastně na rozumné střední škole se nikdy nestane to, že by se ta malá skupinka dala celá do jedné třídy. Pokud to trošku jde, tak ty děcka se rozhazují. Jo, to znamená, v každé třídě máme, já nevím, jednoho dysgrafika
a jednoho člověka ze školy z Vyškova. Byť i přijdou rodiče žebrat, jo, nebo odjinout, že jo. Je to taky diagnostikuje poradna? Ne, to si prosím tě diagnostikuje paní asistentka, která když řeší ty přihlášky a to rozhazování do těch tak pokud to jde, tak prostě nikdy nevytvoří tu homogenní skupinku. Jo, což je velice dobrý. Pokud je to zkušený člověk, tak tady toto prostě nepřipustí, aby tam vznikl úzký kruh, který se nebude bavit s někým jiným v té třídě. Ale třeba střední škola má 1-3 ročníku. Tak je postupně zakousnu a položíme do vyřadu. Pak je to na tom třídním samozřejmě, ale zase zkušený třídní se s tím poradí. Ale spíš mi tady toto přijde na jinou myšlenku, abych se držela u našeho tématu. Protože vlastně, když tam vznikne takováhle nějaká skupina, která šikanuje ostatní, tak v dnešní době má naprosto úžasné možnosti je šikanovat online. To znamená šikanovat naprosto furt. Jo, protože já přijdu domů, pustím si mobil, vlezu na ten Messenger nebo na ten WhatsApp a tam si čtu, jak jsem blbý a nemožný a tak dál. A jsme zase u toho wellbeingu, jsme zase u toho, že vlastně to dítě to rozhodí na celý zbytek dne. Co tady s tímto? Já se od toho nějak prostě uhnout, já vždycky říkám prostě ten mobil odlož, nevěnuj se mu, nebo tu sociální síť vypni. On mi řekne, já ji vypnu a nebudu vědět, jak ostatní řeší úkoly. No, a v ten moment prostě je to poměrně tady ve skladu se těžko radí a já si myslím, že otravuje život hodně učitelů. Nějaký nápad ve Slečáku? Nápad v podstatě je. Za prvé, ne vždycky ta toxická skupina se musí nechat dojít tak daleko, prostě, ale uvažujeme, že už tam došlo tak daleko, je tam nějaká rozvinutá šikana, někdo prostě je konkrétní cíl, nebo je tam nějaká skupina cílů, už to prostě došlo do toho, to, co jsi popsal, ty vlastně typický kyberbullying, že jo, nechávám mu prostě zprávy. Ono se to špatně identifikuje, pokud je to skupina proti jednotlivci. Pokud je to jednotlivec proti jednotlivci, tak to ještě jak si jde, je to na to nastavení. Pokud je to skupina proti jednotlivci, je to těžší, protože když mě každý den někdo napíše, ty vole, běž a skoč konečně pod ten vlak, no tak samozřejmě se to blbě identifikuje, když mě to napíše každý den někdo a dohromady je 10. Protože v ten moment, jako, i kdyby přišel psycholog nebo nějaký vztahový specialista a řekl, hele, a kdo vlastně jako za to všechno může? My nevíme, kdo mu všechno píše. My mu to občas napíšeme, nebo my se vždycky domluvíme ten den, že by bylo dobrý, kdyby ten mu to poslal, že bude sranda. Jo? Ten tlak je hlavně obrovský. Tak, a ten tlak je obrovský. Je to něco podobně jako DDoS útok. V podstatě jo, ano, se točí na to. Akorát vlastně na psychiku. Tady jsou 3 věci, které je zapotřebí si uvědomit v ten moment. Co může dělat ten jednotlivec sám? Co může dělat jeho neformální okolí? Přátelé, rodina, jo, část třeba i toho učitel pedagogického sboru, pokud jim věří. Co může dělat jeho formální okolí? To znamená, jaký jsou funkce, role, které jsou určené k tomu, aby v těchto situacích pomáhali. Jo. Co může udělat on sám? Taková obvyklá rada, která se dneska neustále opakuje z hlediska toho cyberbullyingu zejména. No tak to prostě vypni. To je blbost. Já se odhlásím z Facebooku, odhlásím se z Messengeru, všechno vypínám, všechny zablokuju. A upřímně, víte, kolik jsem takhle já třeba na střední škole dostal 5? Proč? Protože učitel rozdá úkoly a když jste tam takhle nebyli, nebo jste ho zrovna neslyšeli nebo něco, no tak jaký je logický způsob, jak se k tomu úkolu dostat? No zeptat se ve Facebooku a skupině třídy. Nebo napsat spolužákovi. A když někdo přijde a řekne, tak si ten Facebook odinstaluj. OK, já si ho odinstaluju a ty 5 pak budeš na hličáku řešit ty potřeby. Sorry, teď jsem nechtěl. Rozumíte? Takže co může on dělat sám? On může sám dělat hlavně to, že bude mít nějakou sílu vědět, někoho, komu to řekne, někoho, komu si s tím bude moct věřit, komu to bude moct ukázat. On může dělat to, nebo měl by dělat vlastně to, že aspoň si sám uvědomí ten problém, že bude sám pátrat po tom, jestli je tam nějaký problém, co tady wellbeing narušuje, jestli je schopen to pojmenovat, jestli je schopen to identifikovat vůbec. Druhá věc, co dělá to neformální okolí. Vnímat změny v chování, vnímat změny v reakcích, v komunikaci. Jo. Vnímat prostě, že ten člověk, pokud mám třeba studenta, který mě zásadně chodí upravený, usmívá se, plní úkoly včas, reaguje v té třídě a on najednou 2 týdny po sobě přijde, ušmudlanej, sedne do té lavice
vytáhne si ten sešit nebo prostě nějaký ten zápisník a jenom si tam jako jak tělo bez ducha něco píše, tak na té formální úrovni není co řešit. Já tam jako učitel jsem od toho, abych učil, naopak já bych se měl vlastně poplácat po hrbu, že on nevynušuje a jenom si zapisuje. Na té neformální úrovni já v ten moment bych měl zpozornit, protože bych si měl uvědomit, to ale není on, my se najednou chodí někdo jiný. I když těch lidí má moc, tak jsou nápadné změny, natolik nápadné, že si jich prostě všimnou v tom kolektivu, pokud s tím kolektivem pracují, pokud ten kolektiv vnímá. No a samozřejmě potom jsou formální instituce. Školy mívají psychologické pracoviště, nevím, jestli to povinný teďka, to můžu dělat ty zase. Jo, to tady ví Nehožudec, je to povinný, takže mají. Jo, mívají psychologické pracoviště, existují různí preventisti, kteří by měli mít metodiky, jak s tím pracovat. Metodiky se vydávají centrálně, jo, třeba ministerstvo školství je má vydaný. Existují různý způsoby, třeba tady je to setkání školských informatiků, takže já bych řekl, když jsme se tady dostali k tomu cyberbullyingu nebo k těm problémům v tom kyberprostoru, existují prostě metody, jak formálně s tím pomoct, kam se obracet. Existují prostě postupy, které se dají aplikovat, aniž by se člověk od těch sociálních médií musel odříznout. Když to řeknu úplně blbě, naučte ho dělat print screen. Protože když on přijde za tím psychologem a řekne, pane učiteli, paní učitelko, já mám pocit, že oni se mi posmívají pořád. Oni neboj, Pepičku, neposmívaj. Když on přijde a řekne, paní učitelko, prosím vás, tady mě psal tuhle zprávu Martin, tady mě ji psal Pavel, tady mě ji psala Petra, tady mě ji psala Lenka a je to pořád ta stejná zpráva a pořád mi všichni píšou, že skočím pod ten vlak. Není to divný? Stejná situace, stejný problém. Ale ta škola na to byla připravená. Ta škola aktivně ten well-being pomohla hlubinou. Tím, že je naučila, že věci si mají zapisovat. Tím, že je naučila, že pokud se jim něco nezdá, mají to zdokumentovat, můžou to někam přinést. Hele, to třeba schránky důvěry, co si o nich myslíš? Nefungujou. Já si taky myslím. Máme jak fyzickou schránku důvěry, skončila teda jako schránka na baterky po nějaké době. Máme stejně tak prostě schránku důvěry jako anonymní na webu, ani ta nefunguje. Když si mě do ní někdo napsal a ta zpráva doslova zněla, já jsem nešťastné ono a přemýšlím, že si něco udělám, ale nechci to říkat školní psycholožce, protože ona by se mě na to blbě ptala. Nebylo to teda od nás na škole, samozřejmě je to anonymní, takže jsme nikdy nezjistili, kdo to poslal. Jo, ale už tady toto je prostě problém a ty schránky důvěry opravdu prostě, nevím, možná na nějaké menší škole, že by fungovaly, my jsme teda velká škola, my jsme nějakých 900 žáků, tam to nefunguje vůbec. Pan kolega, který byl leta zástupce ředitele na menší škole, tak taky vrtí hlavou, že jim to nefungovalo. Možná na základkách, to nevím. Jo? Ty základky prostě tam ty děti jsou ještě takový důvěřivý. Tady mám kolegu, který učil nějakou dobu na základce. No, Filipe, máš nějaké tušení? Fungovalo vám to tam? Jistý si nejsem. Jistý si nejsem. No dobře. Akorát tam se mi třeba podařilo jako zachytit psaníčku hodně. A to psaníčko jako mělo vyloženě popis, chystám se dělat nějaký pokus o sebevraždu. Zajímá mě, co je po smrti, vytipované místo, vytipovaný způsob. Jo, a teďka tak jako jo, ten člověk se třeba trošku protáhne a teďka vidíte tady takové čárky. Jasně, no, se poškozování, to je problém. Pak už samozřejmě tohle jako předávám psychologovi, jak to řešil. Jasně, toto jsou věci takové jako už celkem problémové. Spíš teda bych se vrátila k tomu wellbeingu, protože pravda je taková, že nám se pomalušku začíná chvíli čas. Byť i tady to vypadá ještě na dlouhé pokračování. Já jsem se jako chtěl zeptat, jestli byste právě mohli třeba říct o tom, jak by ti učitelé mohli být až do důchodu na tom zdravě dobře. To by bylo fajn. Jako. Naučit se odpočívat. Ta samá rada, co jsme říkali na začátku. Naučit se odpočívat. Naučit se vypnout, protože to je ta regenerace u těch mentálních profesí. Prostě fyzicky pracující člověk regeneruje s knihou, regeneruje v divadle, regeneruje... Mentálně pracující člověk regeneruje v momentě, kdy dělá nějakou činnost, které prostě nemusí přemýšlet. Jo? Sedí v sauně, tam se vůbec nic nestane. Pracuje na zahradě.
Já když budu dělat na té zahradě, budu na ní dělat leta, tak s proměnutím už nad tím nemusím přemýšlet, protože vidím, kde mám co porýt, vím, kdy mám co zasadit, kam to mám zasadit, mám představu, jak chci, aby ta zahrada vypadala. Nepřemýšlím nad tím, můžu jít, vypnout, protože prostě dokud pleju, tak pleju. A jediný, nad čím přemýšlím, je, jestli to, co vytrhávám, tak je špenát nebo plevel. Ale není to žádná jako vyšší chytristika, je to prostě jednoduchá činnost, která mi umožní zrelaxovat, zregenerovat, vrátit se do té základní letové hladiny toho wellbeingu. Abych tady k tomu řekla, že prostě v současné době, protože na vás tady koukají hlavně dámy prostě v co onlineu, jestli teda koukají samozřejmě, tak existuje úžasná věc, je to ženský fitko, to Contours, kdy opravdu ten člověk cvičí to kolečko tak, jak ho má, tak jak ten šimpanz udělá ty stroje a vždycky mu tam jenom pípne, a teď si přejde někam jinam. A aby to stihl, tak samozřejmě musí cvičit, takže musí vypnout a jenom mechanicky poslouchat, co dělá. Je to krátký, je to půlhodinový cvičení, ale opravdu za ty půl hodiny člověk neuvěřitelně zrelaxuje právě tím, že nemyslí na nic jiného, než na to, jak se hýbat a kdy mu to pípne v těch uších. Protože třeba, když jsem chodila na tu jogu, to bylo takový, a teď rozdímejte, co jste celý den dělali. No ty kráso. Tak jsem tam seřvala nějaký žáky, opravila písemky, byla jsem na dozoru, uvažila oběd, vyvenčila psa, uklidila popsovi bobky, opravila, jo, a prostě joga byla v čůdu, já jsem měla hlavu jak meloun. Takže tohle to jsou věci, kdy vlastně opravdu je zapotřebí si najít něco, kdy prostě nebudu to nějak moc řešit, nebudu na to myslet, opravdu se dokážu bavit a dokážu se bavit bez toho, abych teda vzpomínala, co jsem dělala a přemýšlela, co budu dělat. Jo, prostě když jsem v tom přítomném okamžiku, to bytí v té přítomnosti je asi nejdůležitější zásada toho wellbeingu. Když už tady sedíme u toho Bukovského, tady bývá ve středu taková hudební sešlost. Oficiálně je to veřejná zkouška kapely, neoficiálně je to strašlivý country jam. Proč to říkám? Celá řada z těch lidí, co tam jsou, tak třeba právě jsou, ať už bývalí nebo ještě pořád aktivní pedagogové. Protože prostě ta hudba, zvlášť ta živelná, tohle prostě country, rock and roll, rock, metal, prostě takový ty žánry, které nevyžadují náročný poslech. Oni se poslouchají aktivně, jasně, ale nemusíte přemýšlet, jestli ten tón zrovna byl E-dur, emo, nebo ta stupnice, v které se hraje, jaká je, ale prostě přemýšlíte, jestli ten John je z Ohio nebo z Kentucky, tak tomu taky můžou přispět. Je to prostě taky způsob, jak to. Já bych tady k tomuto dodala, že právě tady ta skupina, ta středeční, mě vnukla poznání moje zatím celoživotní, že zkoušet tancovat letky s chlapem s dřevěnou nohou je blbost. Jo? Ale jde to. Stejně tak, jako si učit šarovský kužidle, to taky moc nejde. Ale samozřejmě, co tím chci říct? Tím chci říct, že prostě my budeme v pohodě tehdy, pokud se dokážeme sami sobě zasmát, sami vypnout a dostat se do té přítomnosti a příliš neřešit ani tu minulost, ani tu budoucnost.